Češ! Pičo, kde je aspoň nečokol, ty nejvíc easy mrtky, kámo. To vlastně nejde skočit, co dělám. Já mě už nefunguje mozek, já ani nevím, já už ani nedokážu přemýšlet nad těma skokama. Hlavně prosím pryč tu z téhle lokace mrtnutý. Díky. Fuj. To je v piči, že mě dělá problém, že ten skok, který jsem vždycky dával. Tak mě zase pojeb s mojím RNG na piču. Já jsem se tam zastavil, Gigi. OK, dobrý. Co? Co děl... Ne, do píči, já jsem... Ne, já se vůbec nesoustředím, tam má cenu ležit, já to nedohrávám, já se vůbec nesoustředím. A mám jenom nervy, takže to je ještě víc píči. Ježiš, co dělám? Proč to držím? Proč do píči? Použij aspoň do... Kámo, s tím, že budeš padat na těch nejvíc basic jumpy, jako to nedohrajeme, ale... Čau, nízko. Spadnout vůbec. Super, no. Tak jsem vejsel jedno dobrý RNG. Tak rovnou dolů. Píčo, kdyby ten led nebyl doc píčený pizdy RNG už, ale... Škámo, to je píčo. Já vím prostě. Pojebe mě RNG, aha, jistě jo, sejdi si dolů, vole. Pojebe mě RNG jak o piče, jako nářezu pojebaného. U konce taktéž.
Ne, ale píčo! Prostě já skočím, už nedržím mezerník, ale znovu to skočí, kurva! Vymrdaná mrtka. Au. Dobrý, musíš dát perm takovým do piči. Myslím ty vole, vy jste nebo nedosáhli na ty spíčený mrtky a dostal jste se s nima psali, kurva. Piči. Rozsapanu myší a odejbe se mi ta webka, to nechápu. Jsem bana vyloženě děcka do píče, píčka se tady prostě píče s nějakým násvětým Fortnite píču se malým kam prostě. Píči. Ber mu prostě. A. To je hnusný jump, oh. Lepší takhle. Moje dvo! Yo.